Best time od Sebastian Schubert, zatím ztráta 1,5 vteřiny pro mistra světa z roku 2007 Sebastiana Kombota, který zatím jede ale čistou jízdu. Osmý muž olympijských her v Rio de Janeiro si pojede v pohodě také pro postup. Pátý muž olympijských her v Londýně v roce 2015, to je závodník, který reprezentuje Španělsko, Samuel Hernández. Ještě doplníme pozici a čas Sebastiana Kombota, zatím 10. místo, 10th position between the top 10, Sebastian Kombot from France. Teď se dostáváme ke dvou nejlepším závodníkům, to znamená Samuel Hernández, startovní číslo 3, potom bude následovat Matěj Bialízo a Boris Nebo. Další dva medailisté z mistrovství světa ve Spojených států v roku 2014, tedy Samuel Hernández. Jak už jsem opakoval, je to závodník, který dokázal vybojovat 5. místo na olympijských hrách. Zdaleka ale nejen to, je to také závodník, který byl na první pozici po na světovém poháru číslo 3, to znamená, že obhajuje třetí místo z posledního světového poháru v roce 2016. Jak byla opravdu velmi rychlá protivočka číslo 5, tak jak jsme na tom nejzvyklí. Teď se můžete podívat na to, jak francouzský a zvládne ty pohodné 8 a 11. Velmi natěsno 8 a 9.